Tak, vítám vás u dalšího pokračování Poldy. Takže teď se nám odevzdá nová lokace. Pláže Cihlicko Paradiso, že tam jedem. O, ráj na zemi. Prej tu žijí ty nejkrásnější ženský světa, samozřejmě z našich klonovaných zdrojů, jak jinak, že? Jo, takže... Hrám škebly. Fuj, smrdí jako moje stará po hodině ping-pongu. To se k ní bude hodit. Kámen. Slušnej šutr. Tady, a promluvíme si s Pamelou. Sečno, asi jsem se zamiloval. Namažeš mě záda, brouku. Maličkost, ale kde pak schováváte krém? To si budeš muset poradit. To jako, že bych vás mohl prohledat. V podstatě se dá říct, že jsem ve službě a tudíž by taková preventivní, malá, osobní, trošku podrobnější prohlídka zadržené byla tedy jaksi naprosto v pořádku, že? Ale co když někde skrývá zbraň, že? Co na mě chceš prohledávat, Zora? Nebo snad myslíš, že ho ukrývám? Ne, neříkejte to. Ježíš Maria, ženská, chcete snad, abych se pomáknul? Tohle to mi nedělejte, kdo to má vydržet, teď jsem jenom chlap, sice hrdina, spasitel a váš jedinej zachránce, ale hrko, tohle to mi nedělejte, tak kde mám vzít ten krém? Ale hrdino, chceš mi namazat ty záda, viď, tak hledej brouku. Takže... Zeptáme se na ten anonym. Chci se zeptat na ten výhružný dopis, co jste dostala. Ano, je to hrůza. Mohla byste mi ho věnovat na vyšetřovací účely? A už si našel ten krém, ty můj malej spasiteli? Pracuju na tom. Tak mě s tím neruš. Pracuju na tom předání toho dopisu na vyšetřovací účely. Tak jak tady už nic nezjistíme, že jdeme na škuner. Tady se... kruh. Hele, to je ten znak jako na řetízku. No to je zvláštní, to znamená, že ten škuner kdysi patřil ke stejnému člověku jako ten řetízek. Nebo to taky mohla být firma. V tom případě se ale muselo jednat o dost loajálního zaměstnance. Já si totiž neumím představit, že bych nosil policejní znak na civilním řetízku. Nebo třeba dřív, když jsem dělal v továrně na makový buchty. To už vůbec ne. Celý dny tam na nás jenom hulákali. Tam, kdyby někdo přišel. Tím, ať nosíme firemní řetízek, no, už to vidím, makový buchty s masovou náplní, no jo. Tak jo, dotáhnem. No, to jsem se leknul, ten Racek asi taky. Aha, máme prsten. Ten Racek tu něco vytrousil. Koukám, pěkný prsten. Zdá se, že se jedná o zvláštní druh racka dlouhoprstého. Fajn. Teďka... Kde ten kámen? Šutr tady. Urazíme zámek. Takže prohledáme. Tak co pak tu máme? Je tu akorát taková zvláštní pištole. To je myslím na ryby. V tom případě se mi potvrzuje mý podezření, že se jedná o rybářskou.
nějaký škuner. Tak, tady lanka. Na konci toho lanka je nějaká síť. Možná bych do ní mohl chytat zloděje. Ale jak jí dostat dolů? Pilkou, ne? Logicky. Stará pila na mladý lanko. Jak tohle asi může dopadnout? Typoval bych převahu lanka. Ukázalo se, že převaha zkušeností určila jasnýho vítěze. Překvapivě, ale rozhodně zaslouženě se jim stává naše stará rezavá pila. Gratulujeme. Super, máme síť. Já říkal, že ji dostanu. Tak. Škuner. Je tu nějaký nápis. Úplně zašlej. Vůbec nejde přečíst. Snad ba. Ne, opravdu to nejde přečíst. Tak jo. Chytit rybu. Škoda, že tu není šéf. Fuj. Proboha, co jsem to chytil. Víš, je to nějaký krab? To je pěkný macek. A samozřejmě jsme se dali do kapsy, že? Čekat, jak moc tam chodí. Nahoru. Jít nahoru. Výborně. Tak jo, zkusím jít dovnitř. Haló? Je tam někdo? Můžu dovnitř? Nikdo sem nechoďte! Chci být sama! Trošku uječená. O krabech nikdy nic netýkal, že jo? To může... Pomoc! Rychle! Fuj! Pomoc! Veliká obloda z moře! Přišla mě sežrat! Pomoc! Tak jdem. To je hysterka. Vypadám mnohem nebezpečnější než předtím. Radši ho nechám na pokoj. Ale vsadil bych se, že je to krab sadista, který se vyžívá v týrání druhých. Rád jim působí hlubí. Až ta hysterka přestane řvát, určitě se sebere a zmítí. Ten špunt je na té vývrce úplně zbytečný. A je klid. Tak. Ten krab skutečně zmizel. Teď jsem říkal, že je to sadista. Tak, šampůn. To je láhev šampusu. Řekl bych, že dost pila. Už je to v pořádku, nebojte se, nemáte důvod. Teda to snad není možný, to jste policajt, takhle mě umlčet, jak si to můžete dovolit. Styďte se, měl byste se mi omluvit. Dobrá, omlouvám se vám, vážená slečno, nezlobte se na mě, ale musel to být kvůli tomu krabovi. No, to nestačí. Chci, abyste se mi veřejně omluvil v novinách. A chci nové auto, a chci nový barák, a chci odškodnění 10 milionů, a chci... Tak dost. To jsem udělal zase blbost, ty vole. Teď chtěl vzít já horu. Tak a tady myslím... Jdem radši pryč. Nůž a kde je ta škebla zase? Tady, no škebla. Mám štěstí, perla. Tak. No to je nádhera. Takový krásný prsten s perlou. Tak. A my pokračujeme dál. Proutek. Ta větev má čich na vodu, to je jasný. Něco tam má, ale zase je to... Jak jinak, je to zamčený.
nás potěšilo. Tak promluvíme se s Meraldou. Jose, seš to ty. Cítím se tak unavená. Byla jsem se podívat na našem místě u řeky. Vše tam zas tak krásně vonělo kvítím, jako vždy, když jsme tam byli spolu. Natrhala jsem nějaké i pro tebe, Jose. Máš je v domě. Naslouchala jsem řeči potoka a čekala na tebe. Jose, proč se za mnou dnes nepřišel na místo naší lásky? Vím, proč si dnes nepřišel k řece. Diego tě viděl s Graciou, jak se povídáte. Diego přišel k řece a povídal mi zase spoustu veselých příběhů. Také mi přinesl jahody. Jose, Jose Armando, proč nic neříkáš? Protože nebudeme Jose asi. No, zkusíme to. Dáme jahodu. Prej jste po jahodách jako divá. Náhodou tu jednu mám, dáte si. O, jahody miluji. Už jsem dnes nějaké měla, ale děkuji. Jsi tak hodný a obětavý, Jose Armando. Nevím, co bych si bez tebe počel. Mám tě moc ráda. Bojím se, že tě ztratím. O čem se zpovídalo s Graciou? O svatbě. Já vím, že jste zasnoubeni. Ale slíbil jsi, že své zasnoubení zrušíš, protože miluješ mě. Zapomněl jsi. Ty peňa reálové. Mám po jahodách trochu žízd. Míru. Doufám, že jí to nezabije. Čertví čimpy. Hypíci vlastně perou. Hlavně, aby to nebylo nějaký to jejich PCP, ne, nebo co. To by mi tu mohla začít taky pěkně vyvádět. A ty. Nejsem surovec. Je slepá a ještě aby byla žíznivá. Tak počkat. Chtěl jsem. Jose, Jose Armando, proč nic neříkáš? Sakra, ona je snad taky ještě hluchá. Aha. Ne, holej a seky nemůžu říct. No, má jich pěknou sadu. Tohle je trojka dřevo. Tady ta šestka železo a tohle je skvost. Pětka bakery. Ale přeci je nemůžu vzít. Jo, já hodu. A teď konečně správně. Co asi nebudu. A my já hodu. Prej jste po jahoda. Oj. To už jsme slyšeli. Jsi tak hodný a obětavý, Jose Armando. Nevím, co bych si bez tebe klučel. Mám tě moc ráda. Bojím se, že tě ztratím. O čem se zpovídala s Graciou? O svatbě. Já vím, že jste zasnoubeni. Ale slíbil jsi, že své zasnoubení zrušíš pro... To už jsme slyšeli. Oh, já zírám. Oh. Já zase zírám. Ale ty nejsi Jose.